Po 8 hodině jste stále na frekvenci 1 a dnes nás čeká herecké ráno. Je tu s námi herec David Prachař. Dobrý den. Dobrý den. Hezké ráno. Z Národního k nám téměř všichni hosté jezdí zásadně na skútru. Jak pravda. Jste na tom vy? No, taky na skútru. Viděli jsme helmu, že jo? Tam máte gang nějaký, co? Asi jo, tak začal Matásek, Orozovič, teď jsem to já. Jsme tam asi 4 nebo 5 nás. Jo. No, v Národním divadle jste už přes 20 let. Umíte si představit, že byste šel někam jinam? Umím. Já myslím, že už jsem na té hraně, že už jsem skoro důchodce, nebo vlastně jsem důchodce zásadně zároveň. Ale umím si to představit. Jako člověk určitou dobu pracuje v nějakém divadle, tohle 20 let je docela dlouhá doba. Předtím jsem byl 8 let v komedii, taky nějaký čas v Činoherním klubu, v SK Nojma na dnešní Podpalmovku. Takže těch divadel jsem vystřídal dost. Hraju na dost místech, takže to angažmá je nějaká věc, určitá jistota, ale v dnešní době vlastně není pro herce žádná jistota, protože jsou terminované smlouvy, všichni mají. Takže umím si to úplně v klidu představit. Asi mě to čeká za chvilku. I vy, takový Bart, máte terminovanou smlouvu? No, mám, ale já třeba srovnávám hodně divadlo s fotbalem, tak fotbalisti taky odcházejí v určitý době, prostě už jim to zdraví nedovolí a vlastně divadlo je docela vyčerpávající věc, protože člověk se musí soustředit, musí být fyzicky v pohodě a s přibývajícím věkem samozřejmě trošku člověk koroduje fyzicky i duševně, tak je tady nebezpečí toho, že člověk prostě na tom jevišti, když už nemá úplnou sílu, tak někdo to snáší, já bych to asi snášel dost těžko, kdyby člověk byl nějak limitovaný, tak je to trošku nepříjemný. Herec David Prachař společně s námi dnes na Frekvenci 1. Herec David Prachař se za námi zastavil dnes na Frekvenci 1. Pojďme si takhle na úvod dát pár vašich zajímavých nejzajímavější místo v Národním divadle. Je tam něco, co se moc neví a stojí to za vidění? Stojí za vidění. Já rád chodím nahoru, jak je terasa, jak je vlastně nahoře, když je přestávka, tak můžou lidi být v takovém ochozu a tam je potom takový krásný balkon, ze kterého je vidět celá Národní třída. A to se málo kdy otvírá. Takže tam čas od času zajdu a tam je to moc hezký. Je to i vaše nejoblíbenější místo v Národním? No a nejoblíbenější úplně bylo, když jsme jednou tajně vylezli na střechu se Sašou Rašilovem, jsme zjistili, kudy je cesta, takovým výtahem jsme vyjeli nahoru a bylo otevřeno, tak jsme se procházeli po té zlaté střeše, jak je tam taková. Jako úplně? Úplně nahoře. A tam je krásný pohled na Prahu. Ale myslím, že to je totálně nedostupné místo, teď už určitě. Bacha, abyste neměl průšvih z toho teď? Měli, a my jsme tam i nafotili. Měli jste průšvih? Neměli, to je 15 let, to ještě šlo. A ten dole byl Pepa Vinkláš tenkrát a hrozně nám to záviděla, chtěla bychom ho tam vzali taky. A říkal Josefe, to nejde. Neblbni. Dobře, tak pojďme dál. Váš největší módní úlet, nosil jste třeba někdy výstřední účes nebo oblečení? Výstřední účes nikdy, já jsem měl vždycky mládí kudrnatý vlasy a pak si pamatuju, že jednu dobu přišla do módy, že měli všichni i sportovci ty kudrnatý vlasy. Já jsem si vypadal úplně trapně, protože jsem to měl sice od přírody, ale všichni měli trvalou. A jinak na ty úlety módní moc nejsem. Já se dost pak stydím, když jdu v něčem, co je sice jakoby bylo výstřední, ale že se v tom necítím dobře. Já jsem spíš takový typ, abych byl spíš nenápadný. Konzerva taková. Je vás moc vidět. No, to ne. Mě jako třeba, když už to je hodně špatný, tak mě žena upozorní na to, že už bych tohle nosit neměl, tak jako jemně. A když jdeme do společnosti, tak většinou mě nějaký věci vybírá, protože jako neumím úplně prý dobře sladit dohromady. Takže od toho mám ženu. Herec David Prachař spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Na Frekvenci 1 dnes spolu s námi herec David Prachař. Do televize zamířil nový seriál Revír. V hlavní roli právě vy, tedy alias Ruda, bývalý profesionální voják, účastník několika mezinárodních misí. Vy jste byl na vojně? Byl jsem na vojně takhle. My jsme byli při škole na vojně, protože jsme vysokoškoláci, takže pak jsme byli v boru u Tachova 5 týdnů a tam jsem pochopil, že už do války nechci jít. Tak pak jsem měl modrou knížku, což znamená, že jsem nemohl být voják, takže jsem naštěstí se tomu vyhnul, protože mě to opravdu strašně nezajímalo. Tak jak jste se cítil v roli myslivce s flintou? Skvěle, jo. Jako myslivec a vojna, to patří dohromady a vlastně celý to natáčení bylo příjemné, protože jsme točili v takové vesnici,
u Rakovníka a ta vesnice je úplně jakoby na konci silnice, tam už byla jenom otočka a byli tam příjemní lidi, Marek Taclík a byli tam Luboš Svoboda jako režisér, Ondra Pavelka, takže nás tam bylo víc, byla tam taková dobrá atmosféra, byl to srpen. A moc jsme si to užívali, protože tam byli i myslivci, místní myslivci, takže tam Křivoklácko, tak jsme se dozvěděli hodně z té myslivosti. Když třeba Ondra Pavelka jako předseda myslivců mluvil, tak všichni si sundali klobouk a dali si ho takhle na srdce. Hrozně hezký. No a ty vesničani, když takhle se jim tam nastěhují na nějakou dobu filmaři, mají tendenci s vámi potom jít třeba do hospody a probírat něco? No naštěstí to režíroval Luboš Svoboda a ten umí úplně udělat kamarády ze všech. Myslím, že kdyby byl jako vyjednavač teď ve válce, tak by skončila válka, protože Luboš Svoboda má prostě neuvěřitelný dar lidi dávat dohromady a tu vesnici nějak přesvědčila. Byl tam hrozně místní majitel toho zámečku, který vlastně díky němu vůbec ten seriál mohl vzniknout, že byl velmi velkorysý. My jsme tam měli jídelnu u něho a mohli jsme tam i přespávat někteří a on byl hrozně vstřícný, takže bez toho by se to natočit nedalo, no, protože by to stálo moc peněz. No a co můžeme očekávat? Je to řachanda vyloženě? Ne, vůbec ne. Já myslím, že to i pro šumí takhle nějak, myslím, že to nebude úplně zásadní věc, která to, ale nás na tom hrozně těšilo to, že ty dialogy byly jakoby nějak vtipně napsaný, byl tam taková postava vypravěče v tom a je to prostě seriál, který nějak mapuje tady tu myslivost, ale nedělá si z toho legraci, jako třeba z hasičů, že bychom si dělali legraci nebo to, ale je to prostě o myslivcích a ten příběh je takový celkem jednoduchý a skvělou, Marek Blis dělá skvělou kameru, takže jsme tam měli vlastně i, já jsem dost zíral, on si dělá takový různý objektivy, takový různý udělátka, takže vlastně ty záběry vypadají, jako kdyby tam lítal dron a přitom nelítá těsně nad zemí. Je to jako obrazově dost zajímavý. Na návštěvu za námi dnes dorazil herec David Prachař. Po 9. hodině a Frekvence 1 s vámi. Dnes za námi na ranní kávu dorazil herec David Prachař. A teď s dovolením trochu odbočíme. Dnes je Mezinárodní den kosmonautiky. Kosmonautem chtěl být asi skoro každý malý kluk. Vy jste měl nějaké vysněné povolání? Kosmonautika to není, protože jsem byl jednou na nějaký odstředivce a udělalo se mi strašně špatně. A to jsem tam to rozhodlo. Jako v třetinový rychlosti, tam to rozhodlo, takže to bych skutečně jako být nemohl. Ale chtěl jsem být výtvarník, chtěl jsem prostě malovat obrazy, chtěl jsem vlastně obdivoval jsem vždycky někoho, kdo něco dělal rukama, nebo vlastně sochaře, nebo to. Takže to byla taková moje skrytá vášeň nebo láska do nějakých 10-12 let. Předtím jsem chtěl být taky fotbalista. Pak jsem chtěl studovat dějiny výtvarného umění jako na filozofické fakultě, ale v lednu se dělaly zkoušky na DAMU jako talentový předtím a tam jsem se dostal, no tak jsem už zůstal na DAMU. To je hezký, tak náhodou jsem šel kolem. No, ale tak to má být. Já myslím, že lidi vlastně, když si vybírají povolání, tak mají nějaký zájem nebo něco, ale pak vlastně ten osud vás stejně směruje nějakým a stejně se stane to, co se stát má, takže tomu člověk neunikne. Herec David Prachař je spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Vy už jste to nakousl. Herec David Prachař je tady s námi na Frekvenci 1. Ten sen malého kluka stát se fotbalistou. Vy jste teď mimochodem velký fanda fotbalu. Tak co sledujete to, co se děje na čele tabulky? Jak se vám to líbí? Líbí se mi to. Já hlavně sleduju osudy některých hráčů nebo trenérů nebo vlastně to zázemí. Mě to nejvíc zajímá. Já bych vlastně chtěl natočit dokument o Slavii. Jo, to je prostě, ale takový úplně jiný, který ještě nikdo nenatočil, vlastně bejt s tím mužstvem třeba rok, to se mi bohužel nepoštěstí, ale je to výzva pro nějaký lidi, kteří se zaobírají prostě dokumentaristikou, že vlastně o tom fotbale nic nevíme, my vidíme jenom zápasy, ale vlastně tu podstatu, tu hrůzu, to, co je vevnitř, prostě to plus i mínus, to prostě nevidíme, vidíme jenom ty zápasy a to a mě by zajímalo, protože jsem strašně zvědavej, tak mě by zajímalo, jak to vlastně vypadá zevnitř, jak trénujou, kde odpočívají, co dělají, na co myslejí, o čem přemýšlejí ty fotbalisti. I ty trenéři, pak jsou kondiční trenéři a je to vlastně takový velký zážitek ten fotbal, protože je to, já to vždycky připodobňuji k divadlu. Je to vlastně podobný, jo. Je tam začátek, je to
poločas, přestávka. Poločas, přestávka, pak je děkovačka, že se děkují těm fotbalistům, že jsou tam nějaký fandové, který tam chodí, jo, a že se někdy daří, někdy se nedaří, a že to je vlastně pro lidi, že to je vlastně taková show, že zároveň tam se někdo třeba i může, nějak pro děti to může být zajímavý vlastně do budoucna, vůbec se usil nějaký sport nebo něco takového. A jsou tam ty trenéři, to jsou ty režiséři, že jo? Takže je to hrozně taková jakoby specifická věc. Když jste to takhle hezky připodobnil, já teď přemýšlím, kdo to byl z vašich kolegů herců, ale právě to taky přirovnával k fotbalu, no. A říkal, a že by se jako přetahovali ti hráči, jako ti herci, ano. Že by taky přeplatili z jednoho divadla. To byl Ondra Pavelka, myslím, že to tady říkal. No, jakože na Velikonoce byla taková ta burza herců. Koupili, ano, to bývalo. Že by vás koupili Městské divadla pražské a pak by vás vyměnili do Příbramy, když by vám to už nešlo. Herec David Prachař je spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Dnes za námi na návštěvu zastavil herec David Prachař. A já se musím, teď se přiznám, jo, hrozně dávat pozor na to vaše křestní jméno, protože ano. Se mi pletete. A když to byl nedávno Kuba, tak jsem měl my fuck blackout, výpadek. Byl úplně vypnutý. A uvedl jsem ho slovy. Naším dnešním hostem je herec Prachař. Jo. Tak jste se z toho vylhal dobře. Jako jsem výjimka, nebo se to stává občas? Stává se to a teď jsme byli na fotbale a někdo mě takhle poklepal po rameni a říkal mi, Kubo, mohl bych se s tebou vyfotit, tak já jsem říkal, samozřejmě. Jako, pak mě ves jeden taxikář a říkal, že před týdnem ves bráchu. Jsem říkal, aha, tak děkuju, tak se pokračovali. Já. No, pojďme zpátky ještě na ten filmový plac. Už jsme tady vzpomínali Ondru Pavelku, možná dneska Škyta. On, když vzpomínal na to natáčení, tak vzpomínal na ranní klapky, že byly hodně, hodně brzo. Máte problém takhle vstát brzo ráno? To má každý. Já myslím, že kdo ho nemá, tak není normální a měl by jít na psychiatrii, protože i když někdo vstává ráno a říká, že to je super, tak lže a předstírá to nám, kteří neradi ráno vstáváme, aby jsme se nepřipadali tak hloupě. Nicméně, jako myslivci musí ráno vstávat, že jo? Protože pro myslivce jako to, ten ranní čas je nejdůležitější kvůli zvířatům a kvůli všemu, to znamená. No a ten kameraman Marek Blis chtěl hrozně točit právě v srpnu, že jsou takový ty už no a že taky zapadá to sluníčko, že už dává ty stíny a že jsou ta rána. No ale když se člověk přinutí a vstane, a je třeba hezký ráno, tak je to pak opravdu zážitek. Má třeba někdo ve smlouvě z herců, že prostě ráno nenatáčí? Někdo to možná má ve smlouvě, ale takových lidí moc není, protože ten film, nebo když se dělá nějaký projekt, tak se prostě člověk nevybírá. Myslím, že i Brad Pitt musel vstát na východ slunce, když to měl ve scénáři. No a co teď točíte? Revír, ten už je dotočený. Ten že? Je dotočený, teď ještě točíme takový seriál o Hojerovi. No a do divadla byste nás pozval na co? Do divadla bych vás pozval na Bakchantky, teď jsme měli premiéru ve Stavovském divadle, potom hrajeme Krásku a zvíře, hraju v Národním divadle, to bych vás pozval velmi rád, to je takový představení, který je i pro děti, ale děti se trošku některý bojejí, tak je to i pro dospělí. Ale jinak potom s Jedlem, ještě já jsem v několika uskupeních, v divadle Verze, hrajeme v Celetný v Praze, takže to je taky jako hrozně příjemný. Jak já už jsem snad hrál všude, kromě Čističky. Tam se v Čističce Odpadních vod jsem ještě nehrál. Výzva. Hrál jsem tady na Vyšehradě to a jako dneska je to tak, že herci, kteří prostě mají i třeba nějaký stálý angažmá, tak stejně tak hrajou i v jiných divadlech. Je to taková už hodně freestyle, no. Freestyleový herec. Freestyleový herec, ano. Tak Davide, moc díky, jste si na nás udělal čas, ať se vám daří. Děkuju. David Prachař byl spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Frekvence 1.